spell. Chcete fakt smazat? Chcete. Jo, tak, už to máte jenom to pero. A když si to nastavíte, vám se to jmenuje pero, že? Tak to si už smažte, zrušte, dáte si jet, dáte hled. A všechno to mluví vlastně tak, jak to má být. A zase potřebujete procvičit máma mele, maso, tak mele, máma, maso a tak dále, tak prostě tohle jste tam nastavíte obrázky, jaké chcete. Může být bez obrázku samozřejmě, jo? Je to zase o tom, kolik jemu to děcko bude mít. Lepší určitě ten obrázek. A když se vám nebude chtít, to naflákáte v vozovkách jenom ty. To je právě super, že to má strašně moc nastavení. Je to o tom si s tím pohrát. Tak. Za ty dvě hodinky tady si to nenaučíte pořádně samozřejmě, abyste hnedka něco dokázali. A to stejné, ještě lepší, je sentence maker. To totiž dělá věty. Sice jako máma má maso klasické, Emma má, já nevím, co tam všechno je. Já jsem zase si včera tak s tímhle se pohrál a vytvořil jsem. Jo, to, to nemá zvuk. You did it. You wrote. Jo, to je strašně potichu, já jsem to dělal v noci a žena spala. Takže je tam, je to šeptal. Můj milý táta. Tam mluvil jsem zase. Můj milý táta. That's it. You wrote. Zase nevím, na kolik tu fotku, jak můžu používat. Můj milý táta. Moje milá máma. No a zase tak, že si vytvářím, nejsou tam se tečky, ale je to prostě tak, že si slovní spojení nějaké utváří a tak, že si můžu vytvořit jakékoliv zase budu potřebovat. Já to můžu vyfotit z té čítanky, vozovka, tu fotku, mrsknout to tam a mám to za chvilku hotovo. A zase se to dělám přes to customize a už tam dělám. Je tam i angličtina, už nějaká vytvořená předtím. Koukám, a zase slovosled má danej, nemůže se ho změnit. Ne, to jsem zastavil já, ale. Já můžu to měnit i, ale nastavil jsem to já.